příznivci kvalitní muziky mohli opět po roce okusit atmosféru festivalu Hradecké léto. Druhý ročník této akce se uskutečnil opět na louce u kongresového centra Aldis v Hradci Králové. Organizátoři připravili pro návštěvníky pořádnou dávku muziky. S kamerou jsme zaznamenali vystoupení legendární partičky BSP, tedy Baláže, Střihavky a Pavlíčka. A nutno podotknout, že přestože tato kapela spolu hraje už pěknou řádku let, tak ani náhodou neztratila drive a energii. Kromě BSP se na festivalu představili další umělci. Na Mátkově například Miraj, Michal Hruza, Vypsaná Fixa a další. Aby se děti nenudily, tak organizátoři připravili skvělou zábavu profesionálů. Program pro nejmenší připravili zástupci rodinných pasů nebo třeba Hradecké sdružení Salinger. Tropické teploty zřejmě trochu ovlivnily denní počet návštěvníků. Ve večerních hodinách už byla ale festivalová plocha slušně zaplněná.